V 45 letech zemřel zpěvák Petr Muk. Potvrdil to producent a Mukův kamarád Oldřich Lichtenberg, který zprávu o jeho úmrtí dostal dnes ráno. Žádné další podrobnosti neví, zpráva je pravdivá. O příčině smrti se může jen spekulovat. Muk se ale už několikrát léčil s těžkými depresemi. Uvedl to v souvislosti se sebevraždou skladatele Karla Svobody. Ta deprese vás může přivést k určitým zkratovým krokům v životě a ten nejzazší vlastně moment, ke kterému člověk může pak dojít, je sebevražda. Mukovo úmrtí potvrdila i mluvčí pražské záchranné služby Jiřina Ernestová. Příčina smrti není známa, věc bude vyšetřovat policie. Tělo zpěváka prý našli ráno v jeho pražském bytě. Muk tak zemřel jen několik dnů poté, co mu vyšlo nové album Bludiště snů. Muk pochází z Českého Krumlova. V Českých Budějovicích absolvoval stavební průmyslovku, obor dopravních staveb. Od 15 hrával na kytaru v alternativních kapelách. Zpívat začal v punkovém Duralu. Zlomem bylo v roce 1985 založení Oceánu, kde působil dalších 8 let. Novoromantická syntezátorová skupina se v socialistickém Československu stala senzací a v jistém smyslu nahrazovala domácím fandům Depeche Mode, Camouflage či The Cure dohromady.